any time. If you abide by four guidelines and your actions are guided by your conscience to help animals, daleko. Další písnička se jmenuje Self-Recreation. Kteří celý tady tu akci pořádají, který nás sem pozvali. Vážíme si toho klukům a holkám, pardon. Já jsem viděla jenom kluky, tak i holkám určitě. A všem, kdo tady jste, Obluda je super místo, jsme rádi, že tady můžeme hrát, díky za to. Takže Vegan Bike Punks.
Díky. Další písnička je poslední den. Oh, yeah.